Ahoj světe, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na to, jak ideálně generovat identifikátory pro testová API a proč byste neměli používat například sekvenční IDčka nebo jiné běžně používané identifikátory v API. Já začnu takovou krátkou ukázkou, která se týká generování čísel, nebo respektive volby identifikátorů a čísel pro restová API. Většinou vývojáři, když vytváří restová API, zejména ty první, tak udělají jednoduchou věc, že použijí primární klíč úložiště. To znamená, že použijí nějaké číslo, kterým identifikují resource. Má to vlastně jenom nevýhody. Nemá to žádnou výhodu, krom toho, že se tím číslem můžete dotázat na ten záznam přímo v databázi, pokud je databáze relační a pokud je toho primární klíč. Ale je to číslo, které je predikovatelné, je to číslo, které se dá odhadovat, je generované sekvenčně a tudíž není úplně bezpečné. Obecně není bezpečné vystavovat identifikátory z vašeho úložiště, to je další věc. A v neposlední řadě, pokud to primární úložiště, například SQL server, který vám generuje tyto čísla sekvenčně, a vy ten SQL server nahradíte, například za dokumentovou databázi nebo něco jiného, tak vlastně o ta čísla přijdete, o to generování, budete vymýšlet, jak to řešit dál. Obecně jakýkoliv takovýhle typ identifikátorů, který je závislý na nějakém jiném úložišti, je odsouzen brzo k zániku. A my potřebujeme, aby restové API používal identifikátor, který je nějakým způsobem udržitelný a nezávislý na tom daném systému. Vodné nejsou ani e-maily, uživatelská jména, čísla karet, různé externí identifikátory systému a další věci. Musíme si uvědomit, že ty čísla a identifikátory se mohou měnit, to znamená, že nejsou vhodné jako stále identifikátory. Kešují se, takže není dohodné používat nějaké citlivé informace a dávat je do URL -a. A tak dále, a tak dále. Takže tohle je všechno jaková mrtvá zóna, kterou mít nechceme. Tak, jedna taková cesta je samozřejmě používat různé identifikátory, vycházející z nějakých isonorem a dalších, řekněme, označení, která se nemění. To je jasné, je praktické, to znamená například koruny budeme označovat jako CZK, protože, tomu, protože je to nějaký identifikátor z ISA, který se pravděpodobně nezmění nikdy. A, ale co když chceme nastavit identifikátor nějakému našemu resursu, jako je třeba produkt nebo faktura nebo cokoliv jiného? Jsou dvě takové cesty. Někdo používá GUID, což není úplně špatný identifikátor, ale jeho rozsah je omezený, protože má pouze číslice 0 až 9 a písmena A až F, čili těch kombinací je tam relativně málo a vede to k vzniku dlouhých stringů. Je dostatečně náhodný, je to vlastně pseudonáhodný identifikátor, ale pro většinu API dostačující, jenom je dlouhý. Další věc, co můžete udělat, je, že ten GUID nějakým způsobem oříznete, ale protože ten GUID se generuje deterministicky ostatně jako všechno, tak zrovna tento oříznutí je jakoby náchylný k tomu, že by mohlo být snadněji odhadnutelný. Není to úplně bezpečný, ale pokud chcete zase pro nějaký menší API vygenerovat náhodný číslo, tak v zásadě asi si vystačíte i s variantou vemu GUID, vyhážu z něj ty pomlčky a vyberu si nějakou část z toho GUIDu a prohlásím ji za ten náhodný identifikátor pro API. Za mě asi nejpraktičtější je udělat si nějakou statickou třídu a ty identifikátory si generovat po svém. To znamená využít kompletně ten rozsah 0 až 9 A až Z a vygenerovat si dostatečně dlouhé číslo. Už při pěti znacích máte více než 60 milionů identifikátorů. Při šesti znacích už to jsou 2 miliardy kombinací, což si myslím, že pro většinu běžných API bohatě stačí. Ale pokud by vám toho nestačilo, můžete pokračovat v té délce a vidíte, že ten identifikátor je relativně krátký, dobře se loguje, dobře se s ním pracuje. Tak, pojďme na krátkou ukázku. Teď vlastně ta ukázka, to, co vám ukážu, je jednoduchý API, kde je jenom get a post požadavek a ukážeme si, jak to na těch systémech bývá a ukážeme si, co můžete udělat pro to, aby, abyste používali nějaké rozumnější identifikátory. Pak se můžeme podívat na to generování. Čili, mám tady restové API, postaveno na MVC, products controller, a metoda GET, metoda POST. Metoda GET uh, získá ID, to ID je Integer, zavolá si tady databázy, produkty podle ID a pak vrátí nějaký kontrakt s tím daným ID a titulkem. Metoda POST přijme model, který je Product Create, což je jenom titulek, uh, vytvoří uh, databázový objekt, vloží do databáze, uloží a vrátí zase uh, kontrakt. Takže... Jednoduché schémátko, když si to spustíme. Hodím si sem postman, začneme tou metodou post, lomeno product, tady vracím nějaký ID, nějaký titulek, vrací se mi ID 1, jo, když tam dám další, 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 sekvenčně generuju ID. Takže tady při metodě get můžu zažádat o ID 1, o ID 3. A je to predikovatelné. Jak jsem řekl, ty čísla se dají odhadnout. A je jasný, že pokud teď dostanu ten skvělý nápad, že ten double kontext zlikviduju a nahradím to na ten projekt, kde to je o nějakým třeba MongoDB nebo nějakou databází typu NoSQL, tak jsem nahraný, protože tady to integerový ID mi tam nebude sedět a budu potřebovat například GUID. Co s tím? No, nejjednodušší, co můžu udělat pro začátek je to, že do té databáze, pokud do ní mohu zasahovat, vložím nějaké api ID, což bude identifikátor pro API, protože to Entity Framework, tak bych si mohl nastavit i nějakou, uh, nějakou délku. Teď si myslím, že bych tady mohl dát string length a budeme teda pracovat třeba s délkou 9, jo? a mám pocit, že asi bych měl tady dát nějakou minimální délku, tak to napíšu taky 9. Tak to je z pohledu databáze, tam už je to vyřešte, jak jste zvyklí. Důležité je, že to mám up ID. To rozhraní restový, to je přesně to, co potřebuji změnit. Já vlastně potřebuji, aby to ID, který mi tady přijde, nebylo integerový databázový ID, ale potřebuji, aby to byl nějaký prostě řetězec. Takže já to tady upravím na string ID a při dotazování se použiju ten nový identifikátor upid. Při vytváření nového modelu se to až zas tak moc nemění, ale to rozhraní, který teďka vrací tohleto IDčko, upravím a místo toho budu vracet apit. Takže já ten primární klíč, co používám databázi před světem, úplně z kraji. Takže apit rovná se product.apit. No jo, jenomže když já tady zakládám ten nový produkt, tak já mu musím vygenerovat nějak náhodně Uh, nějaký identifikátor. Tady to ještě také upravíme. A teď je otázka, co s tím, jak takový identifikátor získat. To demo, tak jeho teď ukazuji, už je funkční, ale jen tak napůl, jo? protože kdybych to teď spustil v této podobě, a uh, tak při zakládání nového produktu, tady můžeme dát produkty, mi vytvoří nový produkt a vrátí se mi nově apit XX. Takže já už se tady nedostanu na ty data tím že tady dám trojku, že to nějak jako odhadnu, to nejde. Ale musím znát ten identifikátor, v tomhle tom případě XX a přes něj se tam dostanu. No ale my potřebujeme, a to je další věc, nějakým způsobem vygenerovat náhodně ten řetězec. A najdete na to celou řadu knihoven, jde o to, jestli chcete, aby ten řetězec byl opravdu nějak jako více náhodný nebo méně náhodný, podle toho, jak to vyžaduje vaše aplikace a ten scénář, ve kterém to chcete použít. Já myslím, že uh, nepoužijeme teďka GUID, to by bylo moc jednoduchý, ale použijeme nějaký jednoduchý generátor, který si teďka napíšeme. Ten generátor nebude super rychlý, není vhodný pro generování velkého kvanta uh, náhodných řetězců, ale bude stačit pro to, když si prostě zakladáte resursy v databázi a budete si chtít založit nový IDčko. První, co udělám, je, že tohleto ID omezím. Já nechci, aby mi sem přišel jakýkoliv string, takže jsem si tady připravil regulární výraz. Doslova jsem ho vypotil ze sebe, protože já regulární výrazy úplně moc nemusím. A, a bude mít 9 znaků. Jo, takže je to regulární výraz, který se skládá ze znaků 0 až 9 a až z a má délku 9 znaků. Tím jsem si teďka pojistil, že když mi tam někdo pošle něco jiného, tak ta routa se vůbec nebude aplikovat. Tak a teď to generování. Já vlastně potřebuju, když zakládám nový produkt, vygenerovat mu nějaký ten identifikátor. A mimochodem, on by to mohl vygenerovat i ten klient, že jo? Mohli bychom to nechat na něm, pokud by vytvořil neexistující ID, tak vlastně ten klient by si to mohl řídit. Ale to já tady dělat nebudu. Vytvořím si třídu, která se jmenuje, bude jmenovat API. A bude to statická třída a ta bude sloužit k vygenerování toho řetězce. Tak, první, co si udělám, že tady vytvořím konstantu, která se bude jmenovat znaky. A je to string samozřejmě. Znaky. A bude se skládat z běžných znaků, ze kterých chci generovat ten náhodný řetězec. Takže pokud nemáte rádi některé znaky, tak tam ty znaky uvádět nemusíte. Já to tady takhle vyjmenuju všechno. A řekněme, že třeba z toho vyhodím očko, že se může plést třeba s nulou a ičko s jedničkou, aby to bylo nějak víc friendly. Třeba to lko můžu vyhodit. Je to na vás. Tak a teď tak te metoda, která to bude dělat. Že public static a co to bude dělat? Bude to vracet string, určitě potřebujeme řetěze, řetězec. A může se to jmenovat create, jakože vyrob. A vyrob mi řetězec od lc len třeba 9 znaků bude výchozí. A já potřebuji vrátit string. Tak to je to, co já potřebuju na konci. No a celá to bude spočívat teda v tom, že já si potřebuji o délce 9 znaků náhodný řetězec, tak 9 krát si šáhnu do tady těch znaků a náhodně si odsud vyberu jeden z těch znaků. V podstatě potřebuji string builder, nebo string builder bych asi nemusel použít, ale kdyby ten řetězec byl třeba nějaký delší, tak už to asi dává smysl. Udělám si for cyklus, který bude kmitat až do té teď v tuhle chvíli devítky. Aby to bylo nějak trochu mentálně pochopitelný, tak to dám od jedničky. Takže od jedničky do délky, 1 až 9. A pro každý znak, pro každou iteraci vyrobím znak. Jo, sub append x. A když se to všechno vyrobí, tak dám return, return sub, tečka tu string a ono mi to vyrobí ten řetězec. No, takže teď tam, když tohle to zavolám, tak mám 9 x, x že jo, protože chci 9, 9, náhodných znaků. Abych vyrobil nějaký opravdu náhodný řetězec, tak tomu použiju random. Random r rovná se random shared, takhle to může vypadat. Tohle je věcička z dotné čestky, je to vlastně i v instance toho randomu. A já o toho randomu chci náhodný číslo v nějakém rozsahu. To náhodné číslo tady bude od nuly do počtu znaků tady, jo? to znamená prostě náhodný číslo. Když to bude náhodná jednička, tak index jedna je tohle. Když to bude náhodná, nevím, 15, tak to bude někde tadyhle třeba. No a abych toho docílil, tak potřebuji vědět ten levej a pravý okraj. Levý okraj je nula, to je jasný. Pravý okraj je délka. To znamená, Uh, max rovná se chars.len. Samozřejmě je to délka, to znamená, že to indexuje od nuly, to znamená, že to měl správně posunout o jedničku doleva. Že jo? Protože pokud to má 10 znaků, tak je to indexovaný 0 až 9, ne 1 až 10. Uh, ale já to zatím posouvat nebudu a vysvětlím vám proč. Já tady potřebuju random, náhodný číslo, a to náhodné číslo bude číslo indexu. Takže ro.next od 0 do max. Tak, a teď se dostáváme k tomu, proč jsem tady neudělal to minus 1. Ono je pravda, že když je tam 10 znaků, tak je to 0 až 9 index, ale to nám vlastně úplně nevadí, protože tady je ten pravý okraj exkludnutý. Takže když je tady vlastně 10 znaků například, tak tady to je 0 až 10, to by bylo overflow, že jo? protože bych tady se dostal na index, na index 10, který tu není. Ale protože ten random next sbírá všechno, kromě toho pravého okraje, tak to tady nemusím uvádět. Ale jako jo, mohl bych tady udělat minus 1, mohl bych tady udělat plus 1, ale, ale jako no, můžu a přijde mi to zbytečný. Tak jo, takže devětkrát mi to tady zakmitá, po každý to tady append na nějaký řetězec odsud, a o délce jeden znak, to je prostě char a z toho všeho nám pak vypadne číslo. Ještě bych to mohl teďka trošku pročistit, tohle bych mohl dát ideálně semle a máme to tak. No a co s tím uděláme? Použijeme to v Products Controlleru a místo těch dvou x tady nepoužiju. A pit. create. Jo, a ta délka 9 znaků je tam výchozí, takže to můžu nechat. Jo, to můžu věc explicitně. No a když teď spustíme naši aplikaci a nechám si tady vyrobit nový produkt, nový, tak máme nový produkt, ke kterému se nám vyrobil identifikátor a ten identifikátor tady můžu uvést a vrátí se mi resource podle ID. Zároveň pokud by ten resource měl delší ID, tak se můžete všimnout, to vrátí 404 not found, protože se vlastně ta routa s tím getem vůbec nemečne. a tady jsem mimo ten interval 9 znaků. Stejně tak pokud to má 9 znaků, ale pokud jeden z nich bude nepodporovaný, tak opět not found. Pokud nemáte tu možnost luxusu, že byste si sáhli do databáze a tady nad tím objektem, jak jsem si přidal APD, to nemáte možnost udělat, tak je druhá možnost, a to sice, že si vytvoříte někde stranou index. To znamená, může to být relační databáze, může to být nějaké rychlé úložiště typu Redis, a tam zkrátka budete muset vést slovník, kde budete mít na jedné straně ID -čko, jakožto primární klíč. A na druhé straně ten, ten, klíč, který používáte v API. Už jsem to taky tak párkrát musel udělat, protože jsem do databáze nemohl zasáhnout, byla read only a tím pádem pak vám nezbyde, než si někde založit nějaký index, kde máte ID pro to API. Ale takto generovaná ID jsou velmi bezpečná, má, není jednoduché odhadovat, jsou to ID, která nemají žádný význam, nejsou na ničem závislá, a ať se s tou aplikací bude dělat dít vlastně cokoliv, ať tu aplikaci budu jakýmkoliv způsobem překopávat do budoucna. Měnit tam primární klíče, tak se nemusím bát toho, že bych si nějakým způsobem rozbil to api a rozbil integrace. Tak vyzkoušejte to, jak vám to bude vyhovovat a těším se u dalších videí. Ahoj!